Tak hezký den všem. Pane rektore, vážení hosté, bylo mi ctí tady na Vysoké škole ekonomické v Praze studovat a získat magisterský a doktorský titul. Vyrůstal jsem na této učebnici. Peněžní ekonomie a bankovnictví. 7. vydání. Povinná četba pro všechny. Mám dnes pro veřejnost dobrou zprávu. Inflace konečně klesá. Celková meziroční inflace, když si to vezmete zpětně, tak dosáhla vrcholu loni v září. Tehdy byla 18%. Podařilo se jí zastavit a v souladu s našimi očekáváními letos únoru začal postupný trend poklesu inflace. V únoru klesla na 16,7%, pak na 15% a aktuální číslo je za duben a to číslo je 12,7%. Do 3 měsíců by měla být v meziročním vyjádření inflace pod 10%. Pozor, není to vítězství. Pořád to ve druhém pololetí bude inflace, nebo budeme mít inflaci, se kterou se nesmíme smířit, nesmíme se jí přizpůsobit, nesmíme vlastně se s ní jakoby zžít. Proto úrokové sazby zůstanou po delší dobu vysoké a rovněž i silná koruna je pro ekonomiku velmi důležitá. Když se podívám na sazby, na tržní sazby FRA, tak podle těch sazeb finanční trh čeká snížení úroku již příští čtvrtletí. My v bankovní radě to očekávání trhu ohledně načasování prvního snížení sazeb hodnotíme jako velmi předčasná. A to proto, že pořád čísla inflace letos zůstávají vysoká a musíme dál bojovat za dlouhodobě nízkou a stabilní inflaci. Důležitou roli při tom zvratu inflace, při té cestě z 18 k té 12 a pak dál pod 10%, tak důležitou cestu hrála koruna. Silná koruna. V červenci 2022 jsme upravili strategii měnové politiky, stabilizovali jsme úrokové sazby a verbálně jsme podporovali silnou korunu. V listopadu 2022 jsem v projevu na Masarykově univerzitě v Brně představil podmínky, za jakých bude naše koruna znovu silná. Ten projev se dá najít na webu. A pak, přestože jsme nezvyšovali úrokové sazby nebo úrokovou reposazbu nebo reposazbu na 7%, tak i přesto se podařilo mít rekordně silnou korunu. Průměrný měsíční kurz vůči euru dosáhl letos v dubnu historicky nejsilnější úroveň. Takže průměrný kurz byl historicky nejsilnější. 23,44 korun za euro byl průměr za duben. I nadále budu velmi hrdý na to, pokud během mého mandátu, během funkčního období naší bankovní rady, budeme mít silnou korunu. Historicky, když se na to podíváte, historicky nejsilnější koruna dohromady s nejvyššími sazbami od roku 1999, je to potřeba vždycky brát dohromady, jak vývoj kurzu, tak sazby, tak pokud je dáme dohromady, tak historicky tak máme vlastně nejpřísnější měnové podmínky za posledních 20 let. Detailnější analýzu pak nabízíme v blogu s panem Adamem, co jsme udělali s mým poradcem, který vyjde dneska na webových stránkách České národní banky. A vlastně
Tím, že jsme vytvořili ty nejpřísnější měnové podmínky za poslední 20 let a tím, že jsme tlačili na kurz, aby posiloval, tak vlastně se zlevnil dovoz a zpřísnily se měnové podmínky i pro exportéry. Zejména na ty velké, totiž naše měnová politika do té doby nezabírala, protože si brali úvěry v eurech. My ovlivňujeme korunové sazby. Na začátku jsem tady odhadl, že zhruba do 3 měsíců by měla být inflace pod 10% v meziročním vyjádření. Ono to měření inflace přes ty meziroky, meziroční změny, má nevýhodu v tom, že vlastně srovnáváme se s cenami, které byly vlastně hodně dozadu, hodně, hodně zpětně, ten rok zpětně. A pokud chceme znát aktuální vývoj inflace, tak je vhodné analyzovat takzvaná momenta. V České národní bance my si ty momenta počítáme a definujeme jako 3měsíční klouzavé průměry meziměsíčních změn cen. 3měsíční klouzavé průměry meziměsíčních změn cen. Má to složitě na první dobrou, ale aby to nebylo ještě tak jakoby jednoduché u ozovkách, tak ještě pracujeme se sezóně očištěnými daty a ještě ten výsledek pak analyzujeme, aby ty čísla byly srovnatelná s naším 2% cílem, který je také v meziročním vyjádření. Takže ty 3měsíční klouzavé průměry meziměsíčních cen vlastně respektive momentum si můžeme představit jako inflaci, která by byla, kdyby ceny rostly jako v posledních 3 měsících. Prostě krátkodobý trend inflace. Řeknu to na příkladu. Když se podíváme na jádrovou inflaci, tak v meziročním srovnání se jádrová inflace snižuje již od října loňského roku, takže od října jde dolů. Na vrcholu byla v září 2022, byla 14,7% meziročně, v březnu 11,5%, v dubnu 10% jádrová inflace. Co je ale důležité, to momentum jádrové inflace bylo na vrcholu loni v červnu, to 17%, a nyní už je 7%. Tedy když nová bankovní rada poprvé rozhodovala o sazbách, to byl srpen 2022, tak momentum inflace již klesalo. Čiže my jsme měli před sebou výhled inflace dolů a i momentum inflace šlo dolů. Vedle jádrové inflace sledujeme i poptávkově taženou inflaci. Ta zahrnuje do toho výpočtu, se zahrnují složky spotřebního koše, které jsou nejvíc korelované s poptávkou. Opět, pokud si to chcete víc ověřit, tak na našem blogu, který bude dneska publikovaný na webových stránkách. A v zahraničí kolegové z Fedu nebo z Evropské centrální banky tomu říkají super jádrová inflace. Takže když si vypočteme momentum této poptávkově tažené inflace nebo super jádrové inflace, tak to bylo na vrcholu opět v červnu 2022 ve výši 8% a aktuálně už je pod dvěmi procenty. Co tím chci říct je, že všechna relevantní momenta nyní klesají. Znovu ale říkám, že ačkoliv celková jádrová i poptávkově tažená inflace klesá a ačkoliv klesají i jejich momenta, stále ty hodnoty jsou naprosto nepřijatelné a je potřeba prostě dál bojovat proti inflaci a nesmíme vůbec polevit. Musíme mít stále jedny z nejpřísnějších podmínek za posledních 20 let. Musíme to držet. Proto vlastně to není vítězství. To není žádná vítězná přednáška. Pro nás, pro bankovní radu, jsou před námi dvě další fáze. V té druhé fázi je potřeba, aby inflace klesla ve druhém půlletí pod 10%. A ve třetí fázi, v té poslední fázi, je potřeba, aby inflace v příštím roce byla na hodnotách blízko
našeho 2% cíle, což by bylo pro ekonomiku tou zprávou nejlepší. K tomu, abychom to zabezpečili, nyní zvažujeme, máme příští zasedání máme v červnu a zvažujeme, zda úrokové sazby znovu necháme stabilní, anebo je zvýšíme. Tak, teď, co se vlastně změnilo za ten rok? S novou bankovní radou více sledujeme a debatujeme toky peněz v ekonomice, hlavně úvěry domácnostem, úvěry firmám a úvěry vládě, protože pokud chcete zkrotit inflaci, tak je potřeba sledovat peníze. Děláme měnovou politiku, v angličtině je to monetary policy, ten název je odvozený od slova money, které označujeme pro měnou M a které, jak se píše v této učebnici, definujeme jako množství peněz v ekonomice. Doposud v České národní bance převládal spíše směr nového keynesiánství a my jakoby jsme k němu přidali prvky monetarismu. Čili náš DSG model, vytvořený podle teorie nového keynesiánství, když dostáváme jeho výstupy, tak končí tříměsíční úrokovou sazbou PRIBOR. Ale my jako bankovní rada ve svých úvahách musíme diskutovat nejen krátkodobé sazby, ale i delší klientské úrokové sazby. Respektive my musíme uvažovat o tom, jak funguje transmisní úrokový mechanismus, jak změna krátkodobé sazby ovlivní dlouhodobou sazbu, jak se to promítne v úročení klientských úvěrů nebo ve sklonu výnosové křivky. Proto ve svých rozhodnutích hodně přihlížíme nejen ke stanovisku sekce měnové, ale i sekce finanční stability. Bereme je prostě naroveň. To, že připisujeme větší roli úvěrům v ekonomice a zadlužování, vlastně nás trošku odlišuje, protože dříve ten náš model tyto faktory hodně opomíjel. A podle mě o tom bude mluvit i viceguvernérka Eva Zamrazilová a na Ostravské univerzitě o tom na přednášce hovořil i viceguvernér Freit. Tu přednášku si můžete také podívat na našem webu. Ono jde o to, že ten vývoj na úvěrovém trhu velmi dobře spojuje naše dva hlavní cíle, a to jsou cenová a finanční stabilita. Proto sledovat peníze, proto sledovat úvěrování domácnostem, firmem, vládě. Jde dolů, jde nahoru a podobně. Opět například. Aktuální data ze sledování toku peněz. Tak. Ty poslední data jsou za první čtvrtletí 2023. Jsou to meziroky. Když vezmu objem nových hypoték, první kvartál meziročně minus 70%. Pro představu, abyste měli, abyste si ten trh hypoték představili, tak za celý loňský rok se poskytlo asi 150 miliard hypoték, za 150 miliard, a rok předtím to bylo 368 miliard hypoték. Čili ten úbytek hypoték za rok byl asi 219 miliard korun. 219 miliard korun méně. Nové firmní úvěry v korunách v prvním kvartále, opět meziročně, minus 56%. Problém je, že firmy utíkaly do eur, čili půjčovaly si v eurech. Aktuálně 43% z nových úvěrů firmám je v eurech. Ale s tím, jak zvýšila Evropská centrální banka sazby, tak i tento kanál postupně chladne. Čili když si vezmeme jenom eurové úvěry a vezmu si nové firemní úvěry v eurech, tak meziročně minus 6%, což už je dobré číslo. Všechny ty čísla ukazují, že se nám daří krotit poptávkovou inflaci. A je to vidět i na číslech.
protože spotřeba domácností, která je klíčová pro vývoj poptávkové inflace, tak ta spotřeba domácností klesá v reálném vyjádření již 6 kvartálů v řadě, čili mezičtvrtletně 6 kvartálů po sobě spotřeba domácností klesá. Míra úspor v české ekonomice je abnormálně vysoká. 21,7% z disponibilního důchodu je současná aktuální výše míry úspor. V české ekonomice dlouhodobý průměr je 12%. Dále pak o snížení poptávky vypovídá i to, že ceny bytů začaly klesat. Mezičtvrtletně podle Českého statistického úřadu už klesají ceny bytů, dokonce i v Praze. Dále, ekonomika je pod potenciálem v současnosti, máme zápornou mezeru výstupu. Takže suma sumárum dohromady, máme stále vysoká čísla inflace, jdou dolů, poptávka hodně zkrocená, ale je potřeba vytrvat a ten boj prostě nepřestane. Proto ty vysoké sazby. Tak, co do budoucna? Co je důležité? Jsou dva problémy. První problém je velká bilance České národní banky, takže problém bilance, a ten druhý problém je problém zadlužování státu. Číslo jedna. Když se podíváte zpětně na 10 let před covidem, tak byly úrokové sazby, a teď už to můžu říct, byly příliš nízké. Dlouhou dobu byly nulové. Nulové úrokové sazby tady byly. A k tomu na začátku roku 2017 byla intervencemi během 4 měsíců zvýšena bilance České národní banky, respektive likvidita bankovního sektoru z 1300 miliard na 2300 miliard. Čili plus 1000 miliard navíc likvidity nebo do bilance, takřka zdvojnásobení bilance během 4 měsíců v roce 2017. Týkalo se to intervencí za oslabení koruny. A během těchto intervencí vlastně vzrostla poptávka nerezidentů po českých státních dluhopisech a to více rozšířilo možnosti státu se zadlužovat. Odborněji zničilo se rozpočtové omezení státu. Pak byl covid a sazby byly koncem března 2020 sníženy možná až příliš k nule. Ten problém jde za námi, za Českou národní bankou. A fiskální politika byla až příliš dlouho expanzivní. Vytvořili jsme si nebezpečnou nárokovou ekonomiku, kdy prostě stát byl jakýmsi strýčkem pomáhající snad se vším. A když do takové ekonomiky, navíc s obrovským přebytkem peněz a nedokončenou konvergencí cen, přišel po lockdownech silný nákladový šok, tak to způsobilo dohromady v Česku největší jádrovou inflaci v EU. Měli jsme ji tady konec 2021 až říjen 2022. Přesně o stejném problému psal například James Bullard z Fedu se St. Louis. Tak. Teď ta velká bilance centrální banky je strašně důležitá, protože může vést ke změnám v transmisi měnové politiky. Už z toho důvodu, že při zvyšování základních sazeb rostou náklady provádění měnové politiky. Čili my, jako Česká národní banka, komerčním bankám platíme úroky za jejich úložky té nadměrné přebytečné likvidity, která tady byla vytvořena hlavně v roce 2017. Pro představu, abyste měli, tak za duben, za jeden měsíc, vyplatila Česká národní banka na úrocích z ukládané likvidity 14,7 miliardy korun za měsíc. Ceteris paribus, z letos to vypadá, že vyplatíme 180 miliard korun bankám na úrocích. To je náš náklad, jejich výnos. Tak, a tady ten proces může pak ovlivnit chování bank, může dojít k jejich změně, k tomu, čemu modely ani nejsou stavěný, nebo nepředpokládali to, k tomu, jak poskytují banky úvěry,
jak moc zvyšují sazby na depozitech. Banky v systému s přebytkem likvidity také snadno nakupují státní dluhopisy a monetizuje se vlastně takhle státní dluh. Čili pro mě jako guvernéra je velkým poučením to, že v České národní bance se budeme snažit nezopakovat do roku 2017 a provádět měnovou politiku konvenčním způsobem. Když se podíváte na poslední článek profesora na univerzitě v Chicagu a bývalého guvernéra Indie, Rajana, tak on napsal článek Less is More do časopisu Mezinárodního měnového fondu. A tam psal něco jako ve stylu, že centrální banky omezily prostor pro vlastní politiku asymetrickými a nekonvenčními politikami, které údajně měly řešit problém s dosažením spodní hranice základních úrokových sazeb, že měly vyvolat inflaci. Ale co se stalo? Vyvolali inflaci, dobře, ale vyvolali i řadu nerovnovách, které dnes právě ten boj s inflací stěžují. A do budoucna prostě cílevědomější, rozvážnější, méně intervenující centrální banky by pravděpodobně dosáhly lepších výsledků, než je svět s vysokou inflací, s vysokou zadlužeností a nízkým ekonomickým růstem. Čili pro centrální banky může méně znamenat více. Proto ta naše strategie higher for longer, něco takového by se to dalo říct, držet sazby na vyšších úrovních po delší dobu. Ten druhý problém, poslední problém. Problém zadlužení státu. Konstatoval jsem, že měnová politika je nejpřísnější za 20 let a brzdí ekonomiku. Problém je v tom, že pokud ve stejnou dobu vláda dotacemi, podporami nebo příspěvky ekonomice pomáhá, tak vlastně tím kontruje, bojuje proti naší snaze o to ekonomiku stlumit tolik, jak by bylo potřeba ke snížení inflace. Proto v České národní bance se musíme zabývat otázkou typu, máme tedy vládu začít přetlačovat a ekonomiku tlumit například zvýšením úrokových sazeb? Máme tedy dále srazit poptávku, ještě víc pod potenciál, kterou pak zase pozbudí vláda nějakou podporou nebo dotací? A takhle ta myšlenka může jít dokola a dokola a vzniká nebezpečný kruh, kterému by se nejradši vyvaroval, protože by bylo lepší, kdyby v době vysoké inflace působily obě politiky protiinflačně a naraz. Tyto úvahy popisuje například Cochrane, nebo loni na konferenci v Jackson Hole na to prezentovali skvělý článek, fakt ho doporučuji všem, Bianchi a Melosi, doporučuji přečíst. Toto všechno se navíc komplikuje tím prvním problémem centrální banky s velkou bilancí, respektive s obrovskou likviditou bankovního sektoru. Já tady souhlasím s profesorem Mandelem a Dvořákem, kteří ve svém článku, článek se jmenoval Současná globální inflace, tak uvedli, že názor Miltona Friedmana, že restriktivní měnová politika není závislá na podpoře fiskální politiky a může být účinná sama o sobě, byl formulován v podmínkách přiměřené bankovní likvidity. Ale v měnovém systému s obrovskou přebytečnou likviditou peněz a s vyvolanou inflací je právě snižování deficitu státního rozpočtu snad v současné době snad to nejzásadnější. A výrazně nám ulehčuje pozici jako centrální bance. Proto dlouhodobé poražení inflace je podmíněno koordinací měnové a fiskální politiky. Zdůrazňuji slovíčko dlouhodobé poražení inflace. Pokud totiž bude fiskální politika vykazovat rostoucí deficity a měnová politika bude mít
vlastně i tak nejpřísnější sazby, tak stále bude mít, nebo nejpřísnější měnové podmínky, tak stále bude mít velký problém s tím trvale zajistit nízkou inflaci v systému s tak velkým přebytkem likvidity a s ochotou bank kupovat dluhopisy a financovat státu jeho touhy, potřeby, jak kdo chce. Proto vlastně za ten rok jsem po všech našich měnových jednáních říkal na tiskových konferencích, že další klíčová podmínka pro snížení inflace je snížit míru zadlužování státu. Myslím, že všichni v České národní bance, co mají na starosti měnovou politiku, jsme si se zájmem přečetli podklady k tiskové konferenci vlády z 11. května, minulý čtvrtek. Ty podklady se jmenovaly Ozdravný balíček. Mohu říct, že vítáme snahu vlády o úspory. Provedení je ale plně v kompetenci vlády a poslanců. Není to v naší kompetenci, proto nebudu komentovat jednotlivé dílčí kroky. Obecně řečeno ale, to podstatné v boji proti inflaci, co my potřebujeme, je, aby co nejvíce klesl deficit státního rozpočtu proti skutečnosti, nikoliv jen proti plánu. Ideální pro boj s inflací by bylo meziroční snížení výdajů, a to opět versus skutečnost, nikoli versus plán, čili versus skutečnost v předchozím roce. A to proto, že to je brzda poptávky. Naopak méně ideální je zvyšovat přímé, nepřímé daně. No, čili nezvyšovat nepřímé daně, aby prostě to nezvýšilo inflaci. Takže já potřebuji zabrzdit poptávku, proto meziroční snížení výdajů proti loňsku, nebo proti předešlému roku, jak kdo chce. A nezvyšovat nepřímé daně, protože ty mi zvyšují inflaci. Ale pozor, teď jsem mluvil v obecné rovině, je to všechno politické rozhodnutí a není mé v kompetenci prostě jakkoliv dál do toho zabřednout. Každopádně k našim nejpřísnějším měnovým podmínkám za posledních 20 let potřebujeme kredibilní plán konsolidace rozpočtu, kterému veřejnost uvěří, a uvěří to, že podpoří naši snahu snížit inflaci. Zodpovědnost za inflaci je naše, to je naše zákonná povinnost. V důsledku těch dvou problémů jsme v tom ale zvládu spolu. Jsme v tom spolu. A potřebujeme od fiskální politiky podporu. A myslím si, že v zájmu země je inflace snížit. Hodně toků peněz v ekonomice jsme již zkrotili a teď jen k tomu to, že to je poslední souvětí k dlouhodobému návratu inflace na nízké hodnoty je teď potřeba na prvním místě snížit míru zadlužování země. Děkuji za pozornost.